Tada! Jsem vystylovaný, kurva. Tondo, díky. To je ta od tebe. Takže, dokud tady máme ještě trochu světlo, tak jsem se chtěl ozvat s takovou jednou věcí. Teďka v poslední době se celkem věnuju otázkám výživy. Jak člověk dietí a zkouší si různé věci a nastudovává a tak dále. Ne, že bych nic předtím nevěděl, ale asi by to nebyla jako moje nejsilnější stránka. Každopádně občas mě lidi ptají na různé věci spojené s výživou a já jsem se chtěl jenom zmínit o pár takových věcech, takových postřehách. Nebudu nějak jakoby extrémně detailní, ale lidi se často ptají, kolik čeho kdy brát a takhle, jestli je to problém a tak. Musím vám říct, že to je strašně individuální, protože jak překvapivé, jo, ale prostě když mi někdo napíše, já vůbec nevím, kolik mu je, jaký má tělesný typ, co má za sebou a tak dále, tak prostě se na tohle to strašně těžko odpovídá. Místo toho, než abych se vpouštěl do tadyhle těch individuálních věcí, tak bych docela rád udělal takový summary, takovou výpověď, jak nad tím přemýšlet. Strašně zásadní věc je načasování. Hlavně podle toho, co máte za cíl, prostě buď to musíte být s energií přes, anebo pod. Jo? Já třeba teďka funguju tak, že bazální metabolismus, prostě energii, kterou spálím, každopádně, i kdybych se celý den válel v posteli, tak mám třeba 2200 kilokalorií, OK? Teď záleží na tom, jakým způsobem si to člověk rozvrhne do těch makroživin. To znamená vlastně 4 kilokalorie je 1 gram bílkoviny, stejně tak sacharidy, jo? Prostě 1 gram sacharidů má 4 a tuk má 9. Jo? Takže vlastně, když to uděláte tím, že postupujete od toho, kolik nejspíš potřebujete bílkovin, a odkrojíte z toho tu část a potom samozřejmě to nějakým rozumným způsobem uděláte tak, že většina bude se sacharidů a minimum z tuků, jo, to záleží už prostě na tom daném cíli a možná na tělesném typu, někdo musí být s těma tukama trošičku opatrnější. Takovýmhle způsobem se to dá rozdělit. Nemusíte rozhodně platit za nějaký služby, jako prostě kde vám tohle to budou měřit, ono se to dá spočítat. Jo, když budete, jmenuje se to, jak se to v angličtině se tomu říká, Schofield Metabolic Rate Equations. Jo, když si tam dáte toho Schofielda, tak on vám tam vyskočí takovej prostě nějaký odkaz na jedný z těch stránek, ale zkuste spíš klikat na ty stránky, kde si to musíte spočítat sami a kde to nebude už jakoby před připravený v určitý formě, protože tehdy to bude mít přesný. Do toho musíte jakoby trošičku zvážit možná i tělesný typ a jestli jste blíž jakoby tý nižší nebo vyšší věkový hranici, jestli jste ženská nebo chlap a tak dále. A podle tohohle toho se můžete, je tam taková lineární funkce, která je upravená prostě nějakým jakoby příčtem. Prostě uvidíte, jak to funguje, jo? Prostě to vám nebudu vysvětlovat, je to celkem zřejmý. Buď to můžete dělat v kilojoulech nebo v kilokaloriích, je to tam všechno nastavený a tím zjistíte, jak na tom jste. Samozřejmě, když potřebujete nabírat, musíte jít přes, když potřebujete schazovat, tak musíte dolů. Jo? Já v současné době, dejme tomu to, co spálím a to, co naopak jakoby sním, tak jsem pravděpodobně plus minus, teď mám vlny, tak se to malinko jako mění, ale mám zhruba tak 60% toho, co bych měl mít jakoby pro to zachování. Jasně, nejsem naturál, takže prostě tam valím hodně bílkoviny, prostě mám v sobě dost látek, mám v sobě růsták, nebudu lhát, prostě je to tak a funguje mi to trošičku jinak. Proto si tu váhu držím, jo. Ale pro někoho, kdo to tak nemá, tak opravdu musí být opatrný a opravdu neexperimentovat s tím, jako chodit s tou energií jako až příliš hodně dolů, protože potom budete ztrácet i svaly. A když ztratíte svaly, tak budete potom hladký, sníží se vám jako tenhle ten metabolický výdej prostě sám o sobě, budete vypadat ploší a ještě navíc měkčí a to nechcete. Takže abych udělal takovou konkluzi, tohleto si potřebujete spočítat a potom jsou další dvě věci. Načasování jídel. Dejme tomu rozvrh jako druhů sacharidů.
Ty rychlejší sacharidy, které udělají jakoby okamžitý inzulínový boost, který potom způsobí to, že ten krevní cukr a tu glukózu dodává do svalů a s tím zároveň tam dodává aminokyseliny, které ho vlastně potom ty svaly vyživují a vlastně zlepšují. Potom, co je to potrhaný, tak se to zkrátka upgradeuje na lepší úroveň. To stejný dělá inzulín. Proto je důležitý prostě vždycky, když tohle to máte, to dávat dohromady, protože těma sacharidama vyboostujete vlastně tu produkci toho inzulínu, který potom udělá i tenhle ten efekt, že to tam dodá. A zároveň, když to tělo žízní po tomhle tom, tak ten inzulín naopak neudělá to, že by to uložil do tuku. Jo, tohle je hrozně důležitý a proto třeba i některé rychlejší sacharidy ve správných načasováních jsou hrozně jakoby efektivní, například ráno anebo po tréninku. Tohle jsou takový dva časy, prostě, kdy se tohle to musí udělat. Protein prostě musí být dostatečně vysoký, ale speciálně vy z vás, kdo jste furt čistý a takhle, tak to nepřehánějte tak moc. Já teďka nebudu konkrétní, jakoby do jakých čísel se máte dostávat, ale prostě přes 2 gramy na kilo prostě nemá moc smysl chodit, když jste naturál. Pokud máte o hodně nižší sacharidy a ještě držíte nižší tuky, tak se samozřejmě můžete trošičku jako vykompenzovat tím, abyste jakoby tu energii, kterou aspoň trochu potřebujete, dali trochu nahoru a drželi to. Ale rozhodně to nemůžete dělat ve všech těch makroživinách najednou. Jo? Takže to je taková další zásadní jakoby informace, kterou je třeba zvážit. A jinak v průběhu dne je samozřejmě dobrý mít sacharidy, které jako vám příliš nebudou jako píkovat v té intenzitě, když máte prostě nějaký rychlý, to znamená nějaký komplexnější, pomalejší sacharidy v rozumnějších množstvích, krásně rozvržený jakoby prostě v tom dni. A plus to ráno a plus po tom tréninku to může být takhle, jo, s těma rychlejšíma. Taky záleží na tělesném typu trošičku, musíte trošičku zvážit prostě, jak se cítíte, jakou máte sami vlastní zkušenost a tak dále. Potom výborná věc je prostě suplementovat s BCAAčkama a s proteinem. Prostě tím to nadeženete, je to krásně stravitelný, prostě to tělo to dostává do sebe okamžitě, je to důležitý to mít prostě. Málo co je tak důležitý, jako zvláště tyhle ty dvě. Možná glutamin ještě je celkem dobrý, protože ten zlepšuje prostředí, kde tohle to všechno potom spolupracuje dohromady. Nicméně strašně důležitý je ten protein brát zároveň jako s těma sacharidama, speciálně po ránu a po tom tréninku, protože tehdy to tělo to bere nejvíc. Jo? Takže využít ten čas, kdy se to nejlíp zpracovává. To je taková další věc. Co se týká, co jsem ještě to chtěl říct, takový triky možná, když budete jíst zeleninu, dejme tomu nějakou mrkev, brokolici nebo takhle, tak ta vláknina, která v tom je obsažena, vám způsobí to, že to trávení se trošičku zpomalí a vy nebudete tolik trpět hlady. A stejně do sebe dostanete třeba, dejme tomu, nějaký minerály, vitamíny a ta vláknina vám prostě udělá dobře. Tohle je takový docela dobrý trik, já to teďka používám, když prostě mám takovej ten hlad, že mě třeba bolí i žaludek od toho nebo takhle, tak prostě sežeru mrkev, čau, bum, jo. Nebo se napít, jo, prostě když pijete vodu v nějakém rozumném množství, prostě držet ten žaludek nepatrně plnější je výhodná záležitost. Tohle to je hlavně pro ty z vás, prostě, že jo, teďka nemluvím k závodníkům, který vědí, ale to je prostě pro vás, speciálně mladý kluky, který se mě na to ptáte. Zkuste zvážit tyhle ty věci, když si nebudete jako jistý s tím linkem třeba na toho Sheffielda nebo takhle, tak se mě zkuste zeptat, já to nějak zkusím třeba tam dát do nějakého linku. To je taková věc, kterou jsem teďka chtěl natočit, aby bylo jasno trošičku, protože teďka se ty dotazy na tohleto téma celkem množily. Samozřejmě člověk by mohl být daleko detailnější, já vím, že třeba kde kdo mi do toho bude nějakým způsobem šťourat, ale opravdu zacházejte s tím inzulínem ve smyslu vlastní produkce inzulínu, jo. Rozumně, protože to vám pomůže prostě opravdu maximálně utilizovat ty svaly a zároveň prostě se cítit plnej, jo. Když se cítíte moc plochý, co vám ještě může chybět je sodík, takže zvýšit ho, dejme tomu nějakým kořením, solí a tak dále, blablabla. Tímhletím to můžete trochu naboostovat, budete pravděpodobně nepatrně tvrdší, plnější, žilnatější a budete se líp cítit na tréninku. Zároveň musíte být ale hydratovaný ještě. Takže to je zhruba tak všechno teďka, co jsem chtěl říct, nic dalšího mě teďka nenapadá, chtěl jsem to držet jenom na tenhle ten topic, chtěl jsem to udělat trochu ve stylu, ale můj styl to úplně tak není, ale
prostě. Je tady dobrý světlo a natáčel jsem s tím další video, takže jo. Tohle je konec, ozvu se vám dál, možná natočím nějaké pozování a tak dále, jak se to bude vyvíjet. Je zhruba 4,5 týdne do soutěže, takže vás zdravím a mějte se krásně, čau.